to v šoku, vole. No, kámo, je to ohromující. Já vím, že jo, no. 21 minut. Už. Na. Pojď sem, to pipinky ti picnu. Bum, bum, bum. A nehybej se furt, tak blbec. Pojď, ukaž tu. Pokaž. Pim. Počkej, my to jaksi, to míření jaksi na hovnu, podle mě. By to bylo tím? Ne, to je tím. A, ta břicha, bum, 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 bum. Ukaž, tam schováváš. Nic zajímavého o tom není. Ohromující. Jsem ještě nebyl? Nějaká novinka tam, ukaž. Nič tam není. Nice, ty kokos, nice. Nice. Já volným pádem padám. Do nebe, do nebe. Turu, turu, turu. Nice, ty kokos, nice. OK, let's go. Oh yeah, sem půjdeme. Dobře, tak, a pojď sem, vole, hajzle. To je zabiju teď. Brutus, zabil jsem Brutus, konečně. No, ne, vole. Nice, dobře, Anonymous. Jsem to dal, porci, já jsem to dal, tečka. Jsem v šoku z toho, to dal. Jsem borec, největší, tečka. Ty kokos, konečně jsem jasně někoho zabil, vole. Auko, šokuj. Tak toto bylo extrém, tečka, momentálně. Vy jste to viděli, že? To bylo tečka extrém, ty kokos. To byl extrém jako blázen. Chyba, jsem úplně v šoku z toho. Já jsem úplně v šoku. Konečně jsem jako zabil. To byl další kokot jakýsi. Toto je nejlepší zbraň, no, bohužel. Mám rád tuto zbraň. Míříš a střílíš, vole. Jak velbloud. Tak, pomaličku musíš chodit, pomaličku. Tak se ukažte, kamarádi, kdo tady je? Tady nikdo. Chodíme pomalý, aby nás nezabil. Šokující. To je mlha jakási. Čipě tady je tornádo, jsem slyšel. Tady je tornádo, kamarádi, je to možný? Kurva. To je tornádo, jsem slyšel. To je co, to čumíš. Nice. Říkám, ono je super chodit pomalu, jo, je to nejlepší, kamarádi, je to prostě super chodit pomalu. Čekej, šeda, já vidím. Nice, tak, no to nabijeme. Teď jsem, kámo, tak vybavený, že to bude úžasné teď. Zelená barva, zelený semafor, jsem v šoku, ohromující. Dobře, jsem si lidi už, ty vole, to se nezdám. Aha. Jaký on asi starý, navrch, maličku, pšš. Pomalý pojďme nahoru, jako zabijeme. Počkej, jste kdo, sakra. Tady lícou furt. Snajperka. Ta by se hodila, snajperka. Ta se hodí, snajperka se vždycky. A jsou vlezení, počkej, ty lícou zase, já se lícou. Pojďme navrch, ještě dál. Úplně navrch půjdeme. Úplně navrch, kamarádi, úplně navrch. To někdo je. Tácane, mi utekl jaksi. Ale to nevadí. Ačkej, mi utekl. Já volným pádem. Kamarád, tady asi nic, počkej. Kdo střílí, sakra? Dole to někde je. Ten se healuje. Ten se healuje. Se healuje někde. Ale kde, sakra? Ty vole. Zase tady? Tady jsem už byl, tady dole. Moment, někde dole, na vrchu, dole. Na vrchu je někde. Vlezený zase. Zase jdu zpátky nahoru, jo, boys. Nikdo není, jak vidím, ale. Ty kokos. Já tě tu nebudu nahánět, čeče. Já to můžu prcat. Tě tu naháně někde. Vlezený, schovaný někde v řece. Aligátor v řece. A jsem zpátky, kde jsem byl. Ale kde jste, kamarádi, v lezení? To já nevím. Půjdu tam do seru, vole. Kde jste kdo? Tady někdo je. Nice. Tak. Mě nezabil nějaký kokot. Tak se ukažte, borci. Jsem tady Spider-Man. Asi nic, jak vidím. Počkej, teďka bude unavený, si myslím. Ty kokos. Jsi lezenej. Ty vole, ty kokos. Ne. To je Datsan.
fialová pumpa. Dobře kamarádi, dobře, všechno je alright, všechno je v cajku. A dobrá hra, ne?